Ahoj, tady je další oblíbený kus z naší zimní kolekce. Jedná se o pork pie od značky Fibic. Já tady mám dnes na ukázku tenhle ten krásný černý a béžový. Tyhle ty pork pie jsou vyrobeny ze 100% vlny. Je to strašně krásný klobouk, bude sedět na hlavě jak mužům, tak ženám. A máme ho v mnoha barevných variantách, takže můžete se podívat na náš web a nebo přijít za námi na prodejnu, kde ho můžeme vyzkoušet.